Opravdové zločiny. Dobrý den. Ahoj, krásné odpoledne, ráno, večer, poledne, ať už posloucháte kdykoliv a kdekoliv. No prostě je to další vydání opravdových zločinů. Hned takhle na úvod jenom chceme připomenout, že jsme se právě rozhodli být trošku investigativnější, než že bychom teda dělali třeba pořady, jako dělal pan Klíma, jmenoval se oči. Klíma, ano, že bychom jako jezdili a něco jako řešili a rozsekávali, to vůbec ne. My naopak bychom rádi přijeli nebo rádi přijeli na místo, kde už to rozsekaný je. Tak. Takže instrukce zní jasně, protože nám posíláte hrozně moc tipů a hrozně moc tipů třeba z vašeho bydliště nebo z okolí vašeho bydliště a tak dál, tak my samozřejmě se na to rádi mrkneme a chtěli bychom udělat takový trošku upgrade, my už jsme to tady jednou říkali, ale pro sichr připomínáme, že bychom přijali k vám, ne domů teda, že byste nás museli ubytovat, ale že se třeba ve vašem okolí něco stalo, tak když nám o tom jako napíšete, tak my bychom tam přijeli natočit nějaký jako video. Je na vás, jestli nám třeba uděláte průvodce po tom místě. To by teda bylo úplně skvělý, ale i bez průvodce to zvládne. Anebo nám můžete jakoby udělat průvodce, ale nemusíte být na tom videu. Já už jsem si právě psala s nějakou slečnou, která s náma řešila nějaký jako případ a nechtěla být jako na tom videu, protože samozřejmě jí zná to okolí a tak dál, což plně respektujem, takže pokud byste nám třeba chtěli říct o tom případu a chtěli byste nás províst, já nevím, tady se to stalo, že jo, jasný, tak budem rádi a nemusíte tam být vidět. Budem jako rádi, když budete chtít být součástí toho našeho videa, ale nemusíte, je to jako na vás samozřejmě, respektujeme naprosto vaše soukromí. Tak a jenom vás asi chceme poprosit, aby se to trošku rozdělilo, protože na tom Instagramu těch zpráv chodí fakt hrozně moc, aby nám to neuteklo, kdybyste nám to napsali na e-mail. A aby se vám líp pamatoval, tak já mám pocit, že ten e-mail je jak na Instagramu zmíněný, tak když tak je na webu opravdovezločiny.cz, tam je i jako formulář, který můžete vyplnit. A chtěli bychom pár takovýchhle míst jako obět a natočit s váma nějaký jako detaily, protože když jsme začínali s opravdovými zločinama, tak jsme měli jako pocit, že v tom zahraničí to hrozně jako žije a mordy a tak dál a že u nás je to takový jako větší nuďo a díky vám jako zjišťujem, že to vůbec není nuďo, jenom spousta třeba případů je zapomenutá nebo už je jako stará nebo třeba se o nich vůbec jako málo mluvilo a stojí za zmínku a v podstatě já bych řekla, že 50% z vás, co vás máme na Instagramu teď, tak má nějaký takovýhle příběh z okolí. To určitě. To jo. Takže rozhodně pište na e-mail, jenom ať se nám to trošku jako oddělí, tak prosíme teda mail. A my jdeme teda, ty máš český případ. Já mám český. A já mám zahraniční a není to jenom o jednom případu, o jedné vraždě, ale našla jsem si článek o vraždách slavných lidí. O tom, jak málo stačí, aby bylo po vás v podstatě. Tak jdeme na to. Jsou to takový kratší noticky, jo. Začneme fotbalistou Andrésem Escobarem. Má něco společného s Pablem Escobarem? No tak, asi bych se tím nechlubila být Andrésem, on tak jako ono to mně přijde, že Escobar je třeba jako v Mexiku něco jako Novák tady, takže, ale nicméně, nebo v Mexiku, v Kolumbii, boha Krista, proto jsem maturovala ze zeměpisu za 4 a bylo to o chlup ze zadku ještě. Každopádně byl to fotbalista za kolumbijský národní tým Andrés Escobar, připomínám, jo. V roce 1994, možná, že fandové fotbalu si vzpomenou na tu událost, prosím vás, omylem, bavíme se o světovém poháru, o mistrovství světa, dal omylem vlastní gól, to znamená svýmu týmu, když hrál proti Spojeným státům a vypadli. A o 5 dní později Escobara napadl tým, jako chtělo by se říct fanoušků, ale asi ne jeho fanoušků teda, a zastřelili ho. Jako v návaznosti, jako na, to, v návaznosti na to, že dal vlastňák a ten tým teda vypadnul z toho mistrovství. A údajně podle svědků, když na něj jako stříleli, tak ten střelec jako křičel gól. Takže ten výstřel, což je prostě... To by mě nenapadlo, že jsou fakt takový fanatici fotbaloví, že jsou schopni zabít člověka. Takže to je jako... Ale třeba já jsem o tom nikdy neslyšela, tak taky možná, ne. Že třeba pánové, co jako jedou fotbal, tak tenhle příběh znají, já ho teda slyšela poprvé. Napodobně. Pak tady máme slečnu, která se prosadila v reality show The Voice, ale už je to nějaký ten pátek, ještě než těch vítězů bylo, já nevím...
nespočet už asi evidentně. A ta, prosím vás, uspořádala, tahle ta slečna, jmenovala se Kristina Grimmí. Hmm. Já, jako jméno mi nic neříká, jo. Já musím říct, ale já jsem jako malá sledovala... Já tady mám její fotku, což ukazuju teda jakoby na tom, na videu. Když jak si to googlujte. A podle obličeje její znám. No já jsem chtěla říct, já jsem jako malá hodně sledovala, že ten YouTube byl v takových jako začátcích a dávali tam právě lidi, jak zpívají, jako doma. A ona právě byla jedna z těch úplně prvotních lidí, co natáčela na YouTube, takže jsem mu odmala sledovala. A myslím si, že s tou každý, ona vždycky zase měla takového toho Sonika X. No a ona prosím vás teda skončila třetí, The Voice, což jako není úplně jako špatný výkon. A rostla její kariéra, zpívala, nahrávala videa, ona dokonce si i sama psala ty písničky, takže všechno vypadalo jako nadějně. V červnu 2016 měla autogramiádu po svém koncertě. A přišel tam chlapík, který se jmenoval Kevin James Label a třikrát ji střelil. To byl tenkrát hrozný šok, no, pro všechny tady tohle. A tady teda se píše ještě, že on cestoval ze svého domova v San Petersburgu na Floridě do toho Orlanda, jel taxíkem, měl dvě střelné zbraně a jeden nůž lovecký u sebe. A bohužel celému incidentu byl přítomný Grimmín bratr, který teda ho nějak pak jako zneškodnil, ale ona už teda potom bohužel podlehla těm zraněním. Takže to je takový jako, nečekáte, že když děláte něco pro fanoušky, že tam přijde. A nebyl známý jako důvod, jestli si jako nějak nárokoval nebo jmenoval. Nebo... Nemám pocit, že on se pak zabil ten, no, ten střelec. No. Že se pak vlastně ani nedozvědělo, specifikoval proč. Specifikoval ho ten brácha její, ale on se pak zabil, no. To je pravda. A o pár hodin později zemřela ona, protože podlehla těm zraněním. Pak tady máme herečku Rebecca Schiffer, kterou zabil její stalker. A to začíná být fakt jako hnus. Hele, podle vidění, to je přesně ono, jméno vám nic jako neřekne, jo. Byla to začínající herečka, která hrála třeba v sitcomu My Sister Sam, takže moje sestra Sam, a zemřela v 21 letech. Ale když vám ukážu zase tu fotku, tak mě to prostě něco říká, ten obličej. Já si jako myslím, ne, že... ale... No každopádně i zastřelil v jejím vlastním bytě. Robert bytě. John Bardo. A Bardo ji sledoval 3 roky. Psal jí prostě dopisy. Na jeden ten dopis odpověděl, tady ty slavní lidi mají nějaký jako další lidi, kteří se starají o tu korespondenci. Takže na ten jeden dopis mu jako odpověděli ze slušnosti, protože nějak jako fungujou, že jo. A on se několikrát pokoušel dostat i na natáčení, vždycky ho jako vyhodili, protože tam neměl co dělat, že jo, od sekuritáků. No, ale pro něj to jako nebylo úplně jako dostačující, takže v roce 1989 Schiffer hrála takový ten typ jako holky odvedle, právě v tom My Sister Sam, a když dostala roli ve filmu, kde už jako nebyla taková ta holka odvedle, ale už byla víc jako sexy a tak, tak prosím vás, skončila tam v posteli s mužem, v tom filmu. Jo. A jeho to tak rozčílilo, že jako si pokazala ten obraz mediální svůj, že si teda našel, kde bydlí. Několikrát byl viděný u jejího domu, ona ho pokaždý poslala jako pryč. Úplně jako... Víš, že tam jsou takový ty body, kdy prostě měl někdo zakročit, zase, ale no, jako v 89. No, jako stalking nebyl úplně, teď už by se asi policie chovala trošku jinak. No a on se pak vrátil znovu a když mu jako otevřela, tak ji střelil do hrudi. To je hrozný. V 21 letech. V 21 letech. A zemřela teda potom v nemocnici. Dalším slavným člověkem, který byl zabitý nějakým jako fanouškem, tak byl Dimebag Darrell. Já ho, tak toho jako neznám, jo, ale spíš mě přišlo jako, že by asi tady měl být, protože v roce 2004 ho zabil fanoušek přímo na koncertě. Ale co je nejbrutálnější ten důvod, jo? Zabil ho za to, že odešel ze svojí předchozí kapely. Mně přijde, který, že ti... která se jmenovala Pantera, a on teda odešel z té kapely a on se na ní za to jako hněval, tak ho jako... Jako když jsi podle mě takhle slavný, tak si fakt musíš dávat na všechny svoje kroky nebo vyjádření, co řekneš, protože ti lidi, no, jsou fakt magoři, jako když na druhou stranu přece máte právo cokoliv, odejít, no, z kapely. Samozřejmě. No jasně, ale tak hold nebyl úplně jako v pořádku ten pán. Dalším významným člověkem, který byl zabitý fanouškem, a myslím si, že to všichni víme, tak byl John Lennon, že jo? Tak John Lennon tady musí prostě zaznít. Ten příběh je notoricky známý, je o tom i knížka, možná i nějaký dokumenty, já jsem četla kdysi tu knížku.
A toho teda zabil Mark David Chapman v roce 1980 přímo před jeho bytem nebo před tím domem, kde bydlel. On se mu podepsal, když odcházel na večeři, protože fanouškům se jako podepisoval, že tam na něj normálně běžně čekávali, a šel na tu večeři a když se vracel jako večer domů, tak ten Chapman tam pořád stál a zastřelil ho. Tak to jen tak jako mimochodem. Ale to je fakt jako známý příběh, ale stojí asi za přečtení. Stojí za zmínku přečtení. Minimálně. Určitě. Další případ zavražděného známého člověka nějakým fanouškem, tak opět nás vede k fotbalu. Pozor. Fotbalista Ebose byl fotbalista za Kamerun, nebo respektive hráč Kamerunu, a byl zavražděn v srpnu 2014, prosím vás, kdy normálně probíhal fotbalový zápas. A někdo po něm něco hodil, neví se co, a trefil ho do hlavy. A on potom teda odešel z toho hřiště, normálně prostě tak ti někdo trefil, jakože tak jsi zraněný, že jo? A on odešel z toho hřiště a v nemocnici zemřel. Cože? A protože prostě evidentně tam nebyly kamery nebo nic, jako to jsou takový jako útržky, kdy asi když byste to chtěli jako hledat a googlili a hodně jako pátrali, tak byste možná jako našli, ale já jsem jako nedohledala úplně jako zmínky, jako co to bylo, nic, jako víš, jako kdyby někdo řekla, hodili po něm půl litr. Jo. Jenomže tam logicky... Ale hele, ale když si jako představíš, jak je to fotbalové hřiště velký a jako hodit půl litr nebo něco jako tak velkýho, to je podle mě náročný. Ale teda myslím si, že ten vrah, který to udělal, tak nechtěl být primárně vrah, podle mě to po něm prostě hodil, jako ej, hážu no, to po tobě. No a byl ve vzteku a prostě, no, tak to se, tak blbá náhoda, no. Ale jakože ještě odešel z toho hřiště a prostě to bylo to jakože, to je taková ta blbá trefa, no. Mám tady jenom takovou větičku, kdy Jodie Foster, herečka, která hraje třeba v Hannibalovi. Ano. Hannibalovi? Mlčení jehňátek je Jodie Foster. Pak už tam hraje ta druhá. Tak to je Mlčení jehňátek je Jodie Foster. Nebo? Nevím, počkej. No ne, tak to nám nemusíme. Jodie Foster jako pro nás, jako zločinožrouty, je přece Jodie Foster zásadní postava, že jo? A já teď nevím, ve který hrála dílech. Takže Jodie Foster, jo, tak ta hrála v Mlčení jehňátek. No a ta měla fanouška a ten, prosím vás, jí sliboval. Ona to říkala v nějakém rozhovoru. Není to jakože zdokumentovaný případ, protože se to nestalo. Ale ta měla fanouška a ten, prosím vás, pro ní chtěl zabít Ronalda Reagana. Aby jako dokázal, jak jí miluje. Tak ať spíš koupí kytky nebo jí dá prsten, než zabít Reagana. Jo, takhle prsten dobrý, no. No prsten dobrý. No prsten dobrý. Prosím vás. A... Pardon, já chci zastavit tady tohle, protože opět máme stalkera pravý zločinu. Ne, počkej, tak pojď do toho videa, pojď, on nám nese kafe, ty už tady byl na minulém dílu, jenom aby ti lidé viděli tady. Tady máte tu jednu kávu, je to bez mléka, bez cukru. Děkuji, to auto, dobrý den, to auto doluxuju, pak jenom ty koberečky, máme vyklepat normálně nebo to? A v okna ještě, kdybys uměl. To už jsem udělal, a jenom teďka ty koberečky vyklepu. Koberečky, ano, jo, jo. A mě přeparkovat to auto, do té garáže. Dobře. Já už vypadni. Ježiš, to není možný. Já to nemusím, že ti se s tou kávou moc nepředal. To je největší jeneček. Hele, nic. Tak to je prosím vás člověk, kterýho jste mohli vidět v odrazu dveří v jednom z dřívějších dílů. Jen by the way. No a já už to nebudu natahovat. Mám tady teda poslední případ Jolandy. Jolandy? Jolandy. Ne, prosím vás, takže já se do toho tady musím dostat, jo. Ale já si aspoň to udělám posezení u kávy s našimi zločinožrouty. Tak, nazdraví. Jolanda Saldívar. Já přemýšlím, protože to je takhle je to tak hrozně blbě podaný, že Jolanda Saldívar byla ta stalkerka, prosím vás, herečky a zpěvačky Celine, ale ne Celine Gomez, vám každý fotku, to je taky jako old school, jo. Mm-hmm. A ten příběh je bizarní v tom, že ona chodila na její koncerty, hrozně jako fandila, ta Jolanda teda, jo, nebyla to ta věštkyně, jenom. A založila dokonce její fanouškovský klub. Mm-hmm. A funguje to tak, že asi, aby to mohlo být jako oficiální, co vím, tak třeba z českých lidí má velmi aktivní, ale velmi, velmi aktivní a velmi nenávistný fanouškovský klub třeba Lucka Vondráčková. Vím, že jako když se někdo jako oboje do Lucky Vondráčkový, tak zažije peklo na zemi. Ale já jsem viděla, že i když zemřel Karel Gott, tak on měl obrovskou fan, to fakt byl normálně klub. No a jsou prostě klub. Evidentně to jako opravdu, tak já to nikdy jako nestudovala, asi to není žádný tajemství, ale prostě tady to probíhalo tak, že milá Jolanda chtěla založit teda fanouškovský klub zpěvačky Seleny a ona jí to jako povolila, byli spolu jako v kontaktu, že prostě jasně buď předsedkyně toho klubu, pak se trošku začalo ukazovat, že
Milá Jolanda začala jakoby stápět prachy z toho klubu. Jakože pojďme, nevím, asi merch, nebo pojedeme na turné se Selenou, cokoliv. No a nějak se jako kvůli tomu pohádali a hádali se v hotelovém pokoji a Jolanda zastřelila ještě ze zadu. To je srabský. Zpěvačku. Takže jí jako zabila předsedkyně jejího fanklubu, což je prostě taky hrozně ironický. No a teď to jsem chtěla říct nejlepší na závěr, ale... Tečka taková, nejznámější. No, nesmí toto chybět, nesmí toto chybět. Princezna Diana, ty základní informace víme. Srpen 97, autonehoda, Francie. A viděla jsem hrozně zajímavý dokument o... Protože já miluju britskou královskou rodinu, jsem tím úplně jako posedla. Ale prosím vás, fakt je tím jako posedla, no, jestli jako, potřebujete no, nějakého odborníka na královskou rodinu, tak je to Lucie. A... Takže nemám ráda Meghan Markle, to víme, ne? To nikdo nemá. Protože je odvedla Harryho pryč a přitom měli tak krásnou svatbu. Ale viděla jsem právě dokument o tom a to, že neměli dokonalý vztah s Charlesem, to se jako ví, že Charles se to táhlo ke Kamele, to se taky jako ví. Ale když zemřela Diana, respektive ona byla v nemocnici v Paříži, tak jsou prostě pravidla, který ten palác dodržuje léta. A jakože třeba nesmí členové rodiny spolu lítat jedním letadlem. Jo, kdyby to spadlo, tak stalo, ať. Tak jako porušili to první vlastně William a Kate, protože mají malý děti a pro boha jako nepošleš je samozřejmě jiným letadlem, i když jsou jako následníci trůnu, ale furt ještě, že je Charles, který je jako v podstatě kryje. Ale co chci říct je, že Charles se zachoval hrozně hezky, protože mu tenkrát královna Alžběta zakázala letět do té Paříže, protože oni spolu nebyli a ona si to nepřála, že se to prostě nedělá podle nějakých jako základů etikety královský a on tam přesto všechno letěl. I když to byla jeho ex-manželka, tak tam prostě letěl. A přijde mi to hrozně, hrozně, jak ten Charles je jako studený čumák, protože chudák je tak vychovaný, tak tohle bylo hrozně hezký gesto. Pro velkou lidskost. A dotáhla to k dokonalosti i Alžběta, která když pak vlastně Dianino tělo převezli, že jo, do Anglie a vezli tu rakev kolem Buckinghamského paláce, tak se hrozně dlouho řešilo a ona má prostě opravdu tým lidí, který jako raději, jak se chovat k té veřejnosti. Takže ji ženou k nějakým jako dalším progresivnějším krokům, protože doba jde dopředu a ten palác to musí stíhat a pojďme si říct, ten palác žije z daní těch lidí, takže je ty lidi musí mít rádi, no. Musí je vnímat, musí mít rádi, protože jinak se můžou jít klouzat. A ona tenkrát, když jelo to procesí, ze kterého jsou i ty videa, jak tam chudáci ty kluci jdou prostě rozraklí vlastní mámy, je to hrozný, tak ona vyšla před ten Buckinghamský palác. Mm-hmm. Jako s těma lidma, s celou tou rodinou a přišla jí vzdát hold, což jo. Nemusela. Protože nemusela, ale dobře, že to udělala. Ale udělala to. A teď se dostaneme k tomu, že já jsem našla, protože jste si o to taky říkali, konspirační teorie o Dianině smrti. Protože samozřejmě je na to spoustu konspiračních teorií. Jako je to zvláštní samozřejmě. A já jsem teda našla, největší smysl mi dávala takový soupis těch teorií z Reflexu. Mm-hmm. Jo, je jich jako spousta, samozřejmě, že mi můžete doplnit dalších jako 10, ale dám vám to tady, jsem si to našla, tak vám to rovnou přečtu, jo. První konspirační teorie. Řidič jakéhosi bílého Fiatu údajně následoval Dianu do tunelu. Soudní dokumenty o Mercedesu, kde Diana seděla, nevylučují možnost, že vůz byl oslněn. Teoretici spiknutí tvrdí, že Fiat řídil bulvární fotograf James Anderson, který Dianu sledoval celé týdny, což je pravda. A tvrdí se o něm, že byl informátorem MI6 i francouzských tajných služeb. Anderson byl nalezen ve svém voze na francouzském venkově v roce 2000 se dvěma kulkami v hlavě. Policie sice tvrdí, že to byla sebevražda, ale pochybovači jsou si jistí, byl zabit, protože toho příliš věděl. Druhá konspirační teorie. Dianu zabil řidič Mercedesu, Henry Paul. Byl totiž bezpečnostním manažerem v hotelu Ritz a údajně také spolupracoval s britskou tajnou službou MI6, která ho za jeho služby štědře platila. V době Dianiny smrti měl na účtu 250 000 liber, což byly na tehdejší dobu obrovské peníze. Pravda je, že řídil opilý a že nikdo z pasažérů neměl zapnuté pásy, což bezpečnosti při jízdě moc nepomohlo.
třetí. Někteří svědci tvrdí, že těsně před nehodou viděli v tunelu jasný blesk, který osilnil řidiče i spolujezdce. Patří k nim třeba francouzský očitý svědek François Levister, který jel tunelem před Dajaniným Mercedesem. Tak vznikla teorie blesk před havárií, což je světlo používané k dezorientaci řidičů při přípravě atentátu. Pravda je, že neexistuje záznam bezpečnostních kamer, když v pařížském tunelu, kde Mercedes nalezl do sloupu, kamery byly. A neexistuje záznam. Ale to se ale nejsem jistá, já mám pocit, že jsem jako záznam viděla. Ono je, oni jsou záznamy až fotky vlastně jsou, z toho, no až pak oni jsou vlastně vyjedou videa. Z toho tunelu. V tunelu fakt nejsou žádný. Já vím, že tam je to oni natočený. Oni z něj nevědou, když oni se v něm nabourají, že jo? No já jsem viděla právě, tak to jsou fotky, že oni už tam jsou to auto jako venku. Před tím jo, tunelem. Jakože, Čtvrtá teorie. Dianu nechal zabít někdo z královského dvora. No takhle, jako když se zaměříte na to, co říkají ty teorie, tak to všechno ale odpovídá tomu, že ji chtěla odstranit Alžběta, že jo. To je jakoby, všechno to vede k tomu, i když jsou různý způsoby, jako proč k tomu došlo, tak furt to ale vede k MI6, což je jako britská tajná služba, no. Tak... To byl jeden hrozně černý humor na Meghan. To jsme viděli. Prosím vás, tak my vám jako řekneme, abyste nám pak nemuseli psát, jo. Byla to fotka, kde stojí Alžběta s Filipem, že jo, s manželem svým a koukají jako na Meghan, když začala dělat jako rotiku, že jo, ty extempore a říká Alžběta, tak co to bude tentokrát, autonehoda už tady byla. Tak jenom jste jako viděli, na co naráží, abyste si o to nemuseli psát. Dobře, takže ta čtvrtá teorie. Po smrti svého syna zahájil miliardář, podnikatel a majitel obchodního domu Heroz Mohamed Fayed na vlastní pěst vyšetřování pařížské nehody. Při níž spolu s Dianou zahynul jeho syn Dodi. Byl si jist, že britská královská rodina byla proti jeho synovi, egyptskému muslimovi, předpojatá. Podle Fayeda bylo nepřípustné, aby měli budoucí král, princ William a princ Harry nevlastního otce muslima. Diana a Dodi měli podle něj těsně před zasnoubením koupili totiž prsten. Ale je pravda, že s tímhletím by jako královský dvůr určitě problém měl. No. A ale já si zase, době. Ale myslím si, že to, že ta královská rodina dodržuje nějaký takový prostě tradice, prostě to tak je, no, s tím se nedá nic dělat. A když se ho dáváš do rodiny, musíš s tím počítat. No, tak ale s tímhle asi nepočítala, že se najde jakoby muslima, že jo? A nezapomeňme na to, že no to ne, královna ale... je hlavou církve. Vždycky. No, ale musíš počítat s tím, že ti to zatrhnou. Jako, víš, že tak se do něho zamilováte, sice hezky, ale bohužel holka seš princezna, no. Tak no. Srdce, no, a teď byla jako rozvedena, no, prostě tam jde o ty syny, že jo? A teď je tady pátá teorie. Dianu nechal zabít někdo z královského dvora dvě. Fayedovu nepotvrzenou teorii doplňuje i to, že princezna z Walesu prý byla v době havárie s Dodim těhotná. Nemohly jí být ale provedeny testy, protože její mrtvé tělo bylo okamžitě balzamováno. Dodatečné testy hormonu HCG z její krve nic podobného nepotvrdily, avšak tahle romantická možnost žije v srdcích smutných Britů dál. O tom se hodně mluví, no. Už se s ním byla těhotná. No, která z teorií je správná, to těžko říct. No, ale určitě doporučuji, puste si nějaký ten dokument BBCčko o tom točilo docela dost věcí. Já možná, jsem tak na YouTube no. Na YouTube jich spousta, já jsem viděla a tam puste si to a je to fakt jako hrozně jako hezký. Nebo hezký, je to takový jako, hodně vám to odhalí, no. No a my jsme to teda ukončili autonehodou a já v tom budu vlastně tak pokračovat. No jo, vlastně. No tak jo, tak jdem na to. Já dneska budu mluvit o případu, o který jste si psali. Je to příběh z Československa a budeme mluvit o poslední popravené ženě v Československu. Bude to Olga Hepnarová. Já jsem, když jsem si to četla, tak jsem v podstatě věděla jenom ten čin, co udělala, ale my se na to podíváme i jak jako vyrůstala, co tam vlastně všechno bylo a hlavně proč to udělala, jo. Takže Olga se narodila jako dcera bankovního úředníka a zubařky. To její dětství bylo v podstatě jako běžný průběh dětství nás prostě každýho. Rodiče ji neměli nějak jako týrat, měli se jako v podstatě dobře v té době. Každopádně se u ní začaly postupně vyskytovat psychické potíže a projevovaly se tak, že prostě nebyla schopna navázat kontakt s okolním světem. Ono se aj mluvilo o tom, že asi měla Aspergerův syndrom. Jo. Takže že je možný, že tady tohle to měla. V 8. třídě základní školy tak začala mít problémy s docházkou, pak dokonce skončila na psychiatrii, kde se léčila s těma svýma depresema, s těma problémama. A odtud pak putovala do dětského ústavu v Opřanech, kde dokončila tu základní školu. Ona v 8. třídě přerušila
A potom ji vlastně dokončila po krátké jako odmlce v tom ústavu. Když byla starší, tak se v Praze vyučila knihovnicí, pak si dokonce našla práci v Chebu. V tom Chebu pracovala rok a potom se vrátila zase zpátky do Prahy. Když ona vyrůstala a byla starší, tak jak sama přiznala, tak měla problém se svojí sexualitou, protože spala jak s ženami, tak s muži, teď nevěděla napravo, nalevo, co se to prostě s ní děje, a od těch 17 let, vlastně, když byla sexuálně aktivní, tak to začalo po těch 17. narozeninách. Jak už jsem říkala, tak ona se vrátila z toho Chebu do té Prahy, v tom Chebu byla rok a vrátila se do Prahy, kde pracovala jako řidička. A postupně, jak tady byla v té Praze, tak začala ztrácet kontakt se svojí rodinou, hlavně teda se svým otcem. Měla ještě starší sestru, tak ty rodinný vztahy prostě začaly upadat v tu dobu. A rozhodla se, že si koupí chatku. Koupila si takovou chatku, v té chatce žila, chodila pracovat a pak se jednoho krásného dne rozhodla, že tu chatku prodá a koupí si za to trabanta. K tomu trabantu prej měla citový vztah, že jako fakt měla ráda, což máme my holky citový vztah k autům, že? No, tak když si koupíte hezky navoněný auto, to je. No, a ještě za svoje peníze. No. Co se týče nějakých pletek se zákonem, tak ta Olga už to měla v roce 1970, protože v ten rok, bylo to 7. srpna, tak nad ránem podpálila dveře do domu, ve kterým byli lidi. Byla tam její sestra, a byl tam jeden starší pár, těm bylo přes 75 let. Naštěstí ten pár se vzbudil a včas se jim podařilo ten oheň udusit. A konečka, to je hrozně hezký, konečná škoda dosáhla pouhých 50 korun českých. Československý. A víme důvod. To tady mám taky, ona nejdřív jako nebyla z toho podezřívaná, to vlastně vyplnulo až na povrch, až potom, co udělala tu masovou vraždu, ale přiznala se k tomu potom a uvedla, že jako motiv je, že ta nemovitost, vlastně ten barák, on patřil jejich rodičům a ta rodina se kvůli tomu domu pořád hádala. To byl takový jako, nechci říkat statek, ale byl takový jako usedlost taková pěkná a evidentně tam byly nějaký problémy, že jo, finanční, jak se to pořád řeší, nějaké nemovitosti a jí to štvalo, tak se rozhodla, že ten dům podpálí. Ale koho to zajímá, že tam máš vlastní sestru, že jo? No, ale tak tam evidentně prostě nebylo něco v pořádku, no. No, ona měla ty psychické problémy čím dál tím horší, když byla starší a jednoho dne se rozhodla, že si bude střádat plán, jak se pomstí společnosti, protože tím, že neměla kamarády, nedokázala navázat kontakt s okolním světem, neměla chlapa nebo holku v jejím případě, tak měla vlastně pocit, že všichni ostatní okolo za to prostě můžou. Nejeden konkrétní člověk, ale prostě celý lidstvo může za moje problémy. A začala střádat prostě plán, jak se pomstit. A původně to nebylo to, co to udělala, to s tím autem, ale měla spoustu nápadů. Já tady mám všechny napsaný. První nápad byl ten, že chtěla nechat vykolejit rychlík nebo odpálit výbušniny v nějaké místnosti plné lidí. Ale provedení toho bylo prostě technicky náročné, až jako nemožné, jak chceš nechat vykolejit vlak nebo kde chceš sehnat výbušniny, takže na to se vykašlala. Rozhodla se střílet. A chtěla si obstarat automatickou zbraň a zahájit palbu na Václavském náměstí. Otázkou je, jak jako těžký, promiň, v té době bylo sehnat si zbraň, viď? Jakože... No, to já vůbec netuším, jaký to v té době bylo. A tak ve finále... Ale vzhledem k tomu, ona pak vlastně, když si chtěla opatřit tu zbraň, tak prý z toho taky sjelo z toho důvodu, že to nebylo úplně jednoduché. Já fakt nevím, jak to v té době bylo, jestli to jak teďka jednoduchý sehnat, ale... Hlavně to asi stálo nějaký peníze a pokud je neměl někdo doma, tak těžko, jako půjdeš do krámu a koupíš si tam jako zbraň a internet, viď, tak dneska už všechno... Takže chtěla střílet na tom Václavském náměstí, dokonce se přihlásila do střeleckého kroužku, kam chodila se učit střílet. A nakonec i tady tuhle tu variantu masakru si rozmyslela, protože se bála, že když by začala střílet, tak ji okamžitě zneškodní, což nebyl její plán. Ona to měla vymyšlený naprosto jinak a chtěla, aby ten konec neskončil takhle, aby prostě zabili přímo na tom místě, kde bude vraždit. Potom přemýšlela teda dál, nakonec se rozhodla pro šílenou věc a to je, že najede automobilem do lidí. Jo? 9. července roku 1973, tak odjela ještě naposledy se podívat ke své chatce. Tam trávila vlastně hodně času, ta chata už byla sice prodaná, ale jela se tam podívat, protože na to místo byla nějak citově vázaná. Tam, prosím vás, hodila se zrázu ten svůj trabant, k
ke kterému měla ten vztah. A druhý den, 10. července, tak úspěšně absolvovala zkušební jízdu, při které musela dokázat, že umí ovládat konkrétní typ nákladního automobilu. Ona si vlastně to auto na tu vraždu půjčila, ale aby ho půjčili, tak musela složit nějakou jako zkoušku, jo, že, jasně, ví, jasně. Že ví, komu se to dává. Kolem poledne toho 10. července tak zaslala dopisy do redakcí Svobodného slova a Mladého světa, kde vlastně napsala do těch redakcí důvod, proč to dělá. Napsala jim dopisy, aby to vlastně utiskli. A teď už se dostáváme k tomu nejdůležitějšímu času. Bylo to ve 13.30 10. července 1973. Tak Olga Hepnerová vjela zapůjčeným nákladním automobilem Praga na třídě Obránců míru, teďka je to ulice Milady Horákové. Tak vjela na chodník do skupiny asi 30 lidí čekající na tramvajové zastávce. Co je hrozný, tak ti lidi si nejdřív mysleli, že má nějaký problém s autem a snažili se jí jako brali jako chudinku, která má nějaký problém s autem, chtěli to auto nějak zastavit. Později, nebo ještě vlastně v ten moment, kdy ty lidi srazila, tak se dozvěděli, že to bylo naprosto cílený, že ty lidi zabít chtěla. A dokonce, když pak dá jako u výslechu, tak ona řekla, že tam jela už dřív kolem té zastávky, ale že moc lidí nastoupilo do šaliny. Takže si to objela ještě jednou. Vy, co nejste z Brna, tak šalina je tramvaj, takže na Maladě Horákový jezdí tramvaje, jo, jenom aby byl pořádek. No ne, tak chápiš, jako Milada Horáková, je tam jezdí ty tramvaje jako pravidelně a je to jako známá třída. A já paradoxně bydlím kousek od letní, takže není mi to jako úplně jako neznámý to místo. A teď právě říkaj, a teď ta šalina, tak mi to přišlo, nechci to schazovat, pardon. Takže, pokračuj. Takže to. Co je šílený, prosím vás, tak ona si do toho auta normálně zbalila i oblečení do vězení. Ona s tím počítala. Měla tam i cigára, aby mohla kouřit ve vězení. Všecko si zbalila, prostě jak když jdeš do porodnice rodit, tak ona si vzala tašku do vězení. V důsledku té srážky tak zahynulo celkem 8 lidí. Konkrétně 3 na místě, 3 ještě ten den a další 2 na následky zranění později. A dalších 6 lidí bylo těžce a 6 lehce zraněno. Takže jako dobrý masakr. Jako to měla docela zásah teda, no. Měla hrozně velký, ale ona u toho výslechu, prosím vás, litovala toho, že těch lidí nezabila víc, jo. Ona neměla vůbec žádný jako slitování, vůbec nic, naprosto chladně, všecko přiznala Ariadna a litovala toho, že jich nebylo víc a myslím, že dokonce pronesla nějakou větu typu, že jí vadí, že tam nebyly otec a matka ještě. Jo, prostě šílený. No. Co se týče pak toho soudu a té obhajoby, tak byla postavena na její počínající schizofrenii. Ona sama ale s tím obhájcem vůbec nespolupracovala a odmítala, že je nějakým způsobem duševně chorá a říkala, že všechno dělala naprosto vědomně a že si to uvědomuje. A potom dělali i nějaký posudky psychologický, kde se vlastně potvrdilo, že zas tak hrozně jako nepříčetná nebyla. No, já jsem si teď dala do Google, co to je Aspergerův syndrom, protože já to jako neznám, nebo jako by znám, ale nevím ty. A tady píšou právě, že to patří mezi poruchy autistického spektra a vyznačuje se teda především potížemi v komunikaci a sociálním chování, které jsou v rozporu s průměrným až nadprůměrným intelektem a řečovými schopnostmi. Emoční a sociální inteligence je snížena, stejně jako schopnost porozumět běžným společenským situacím, což by na to ale sedělo, že jo? By sedělo, no. Ale jako byla v ten moment, kdy to dělala, tak si prý byla naprosto vědoma toho činu, co dělá, což vlastně jde pak i vidět u toho výslechu, ona neměla absolutně žádnej... Ale logicky nemá žádný emoce, že jo? Nemá. Což by odpovídalo tady tý... Nemá, Ježíš bože, chrání, že bychom tady chtěli nějaký diagnozy, ale odpovídá to tomu. No. Ona teda potom byla, to jsme vlastně říkali, ten motiv, chtěla se tak vlastně pomstit celému světu, že ji ubližoval. A dne 6. dubna roku 1974 tak uznal Městský soud v Praze Hepnerovou vinou z trestného činu vraždy a vynesl rozsudek trestu smrti. Ta Hepnerová ten trest smrti úplně bez emocí přijala. A 12. března roku 1975, takže o rok a něco později, taky v pankrácké věznici v Praze popravili oběšením a stala se tak poslední ženou popravenou na území Československa. A pozor, my jsme tady tenkrát, já jsem o tom mluvila, lesní vrah Kalivoda. Ano. Tak prosím vás, Kalivoda se prý inspiroval Olgou Hepnerovou. A mně to pak všechno došlo, protože on přece plánoval ten útok, že chtěl vlézt do metra tady v Praze a vystřílet tam lidi. A pak vlastně šel do toho lesa a náhodně tam zabil ty staroušky, co byly na tom dřevě. Tak on se prý nechal inspirovat činy Olgy Hepnerové.
Tak jako když to nemáte v hlavě v pořádku, tak se asi najdete vždycky nějaký vzor, no, ale to je prostě... No, patří to k nám, je to součást naší historie a taky jste si o to psali. Já teda se musím přiznat, nevím jak vy, ale je film Já, Olga. Ten je dokonce i na tom Netflixu, mezi východníma filmama. Mě se hrozně ale nechci si to pustit. Já teda jsem viděla trailer a... Já jsem se na ten film hrozně těšila, protože fakt je to podle mě jeden, známe to každý, Olga Hepnerová, známe to každý. A hrozně jsem byla zvědavá, jak to prostě zpracují. Je to depresivní, viď? O to ani nejde, ale mně přijde, že ve finále tam nejde ani tak o ten čin, ale jenom se tam budeme plácat v její sexualitě. Víš, jakože já se na to prostě dívám z toho hlediska té historie, že mě zajímaly by mě třeba ty okolnosti, jak to udělala, jak to namyslela, jak se to všechno podělalo. Tam je pak právě otázka, jestli tohle to někdo ví, tím, že třeba neměla, jo, kdyby měla třeba kamarádky, kterým to bude vyprávět. No. Víš, už jsme tady měli milionkrát prostě, že to někde ty lidi jako šířejí nebo si píšou deník, ale ona prostě to v té hlavě neměla v pořádku a evidentně si o tom jako s nikým nepovídala, že? No. Tak to je jako těžký. Proto se má ovšem se všema mluvit. Ale na tohle se asi úplně, já nechci. Počkej, tady... ne, dej nám, ne, dáváme vždycky doporučení, můžeme dát i negaci. Dej nám hodnocení, kolik z pěti. Kolik z pěti? Nebo z deseti, jestli se ti líb hodnotí jako do deseti. Ne, tak jeden z pěti dávám 1,5, jenom proto, že to je dobrý, 1,5, protože to je jenom dobrý téma, který mě zajímá. Ale prosím vás, to neznamená, že to, že na to mám já názor takovej, ne, že to nemůže být třeba váš oblíbený film. Ne. Já prostě jenom říkám, že za mě je to ptákovina. Jakože pojď, uděláme si hezký večer, pustíme si Hepnerovou. Ne. Ale jenom, víš, co je hrozný. Buď normálně jako Mirka Spáčilová a pořádnou recenzi dej. Neboj se vám toho. Tak, co? Znovu už to vidět nechcu. Na mě, protože já tady mám takhle její fotku. Nebo obrázek. Takový obrázek, co malovala já. Ne. A ve 23 letech ona byla, chápeš to, stará jak já, když prostě popravili. To je prostě strašný, že jsi tak mladá a uděláš takovou... Tak jestli byla nešťastná, tak to je prostě... No, takže děkujeme za váš tip. Děkujeme za váš tip, mějte se nám krásně. Skládejte básně. A slyšíme se příště. Ahoj.